Jaký je váš názor na církve a náboženství celkově? Jste i vy sami věřící či ateisté? Jaké výhody to má, když jste věřící? Co pro vás církve dělají? A je vůbec správné, co církve dělají? Neměl by si člověk věřit sám, než víru vkládat do druhých? Napište mi váš názor do komentáře pod video.